Pěchotní tank MT-55A je určen k rychlému přemosťování protitankových překážek. Je to speciálně upravený tank T-55A bez věže a výzbroje. Je vybaven mostem a zařízením, které umožňuje pokládání mostu přes překážku. Délka mostního tanku s naloženým mostem je 9880 mm. Šířka mostního tanku s naloženým mostem je 3300 mm. Výška maximálně 3350 mm. A celková hmotnost asi 36 tun. Délka rozevřeného mostu je 18 000 mm. Jedním mostem můžeme tedy za příznivých podmínek v terénu přemostit překážku 17,5 metru širokou. Šířka mostu je 3300 mm. Šířka jedné koleje je 1150 mm. Šířka mezery mezi kolejemi je 1000 mm. Nosnost mostu je 50 tun. Všechna ústrojí k pokládání i nakládání mostu ovládá osádka uvnitř tanku, a to i při zavřených příklopech. Čas potřebný pro přemostění překážky je 3 minuty. Osádku mostního tanku tvoří velitel a řidič. Pokládací ústrojí je poháněno hydraulickými válci. Rozvod tlakové kapaliny do jednotlivých hydraulických válců je řízen rozvaděčem umístěným uvnitř vozidla. Rozvaděč je ovládán buď samočinně, hydraulickým přestavováním šoubátek jednotlivých sekcí podle impulzů elektrické výstroje, anebo ručně přestavováním pák jednotlivých sekcí rozvaděče do příslušných poloh. Čas potřebný pro sejmutí mostu z překážky je podle dané situace 5 až 8 minut. Činnost osádky po obdržení úkolu lze rozdělit na tyto fáze. Kontrolní prohlídku před položením mostu, přesun mostního tanku k protitankové překážce, posouzení šířky překážky a změření sklonu terénu v místě pokládání, položení mostu přes překážku, odpojení podvozku mostního tanku od položeného mostu a uvolnění příjezdové cesty na most. Kontrolní prohlídka před položením mostu zahrnuje tyto úkony. Osádka rozpojí mostovky uvolněním a vyklopením spojek stop. V případě potřeby osádka vztyčí orientační tyče. Tyče musí být vždy vztyčeny, jestliže se most klade do brodu. Osádka dále uvolní a odpojí upevňovací táhla pokládacího ústrojí a zajistí je v přepravní poloze.
Nakonec osádka zkontroluje funkci pokládacího ústrojí, zapojení čerpadel a mírným přizvednutím mostu. Mostní tank se může přesunout k překážce. Přesun s rozpojeným mostem nesmí být delší než 5 km v terénu nebo 5 až 10 km po cestách. Při přesunu mostního tanku je přísně zakázáno zdržovat se na mostní konstrukci, v jejím vnitřku nebo na tanku. V bojové situaci musí být všechny příklopy uzavřeny. Po dojezdu k přemostěvané překážce zastaví mostní tank před okrajem překážky ve vzdálenosti 2 až 2,5 metru. Řidič zabrzdí podvozek ruční brzdou. Velitel odhadne šířku překážky a zjistí podélný a příčný sklon terénu, na kterém podvozek stojí. Kontrolní bubliny na nákladové libele se musí nacházet mezi ryskami 15 stupňů podélného a 6 stupňů příčného sklonu. Přesahují-li bubliny vyznačené rysky, je přísně zakázáno most pokládat a osádka musí přemístit mostní tank na jiné místo. Most se pokládá zpravidla automaticky. Řidič zapojí náhon čerpadel přestavením páky řazení do horní polohy. Nastaví otáčky motoru na 1600 za minutu. Zkontroluje tlak kapaliny v nízkotlakém okruhu. Přestaví páku most mechanismus do polohy most, to znamená do horní polohy. Zapojí hlavní vypinač na přístrojové desce elektrohydraulické soustavy přestavením páčky do polohy zap, to znamená do horní polohy. Přestaví páku na přepínači do druhé polohy dopředu, tedy do polohy pokládání rozevřeného mostu. Pak začne automaticky vlastní pokládání mostu. Položení mostu přestaví řidič páku na přepínači zpět do horní polohy. Pokládací ústrojí odpojí od položeného mostu a potom podvozkem odcouvá. Při odpojování řidič přestaví páku most mechanismus na rozvaděči do polohy mechanismus, to znamená do dolní polohy. Přestaví páku V3 do polohy vysouvání. Tím se vysune válec V3 a uvolní se hák. Řidič vypne náhon čerpadel přestavením páky řazení do dolní polohy. A odcouvá s podvozkem mostního tanku od položeného mostu, aby uvolnil nájezd na položený most.
Potom řidič naloží pokládací ústrojí na podvozek. Zapojí náhon čerpadel. Páka most mechanismus je v dolní poloze, tedy v poloze mechanismus. Řidič přestaví páku na přepínači do druhé polohy dozadu, to znamená zasouvání válce V3. Tím začne probíhat vlastní nakládání pokládacího ústrojí. Naložení pokládacího ústrojí přestaví řidič páku na přepínači do horní polohy a vypne náhon čerpadel. Most se obvykle snímá z překážky z opačné strany, než byl pokládán. Podvozek přejede po mostě, otočí se a ve vzdálenosti asi 3 metrů od okraje mostu se osádka připraví k naložení mostu. Řidič zapojí náhon čerpadel a zapne hlavní vypínač. Páka most mechanismus je v poloze mechanismus. Pokládací ústroj se sklápí automaticky po přestavení páky přepínače do polohy vysouvání válce V3, to je do druhé polohy dopředu. Závěsné čepy pokládacího ramene dosáhnou úrovně náběhu v mostě, ukončí řidič sklápění pokládacího ústrojí přestavením páky přepínače do horní polohy, vypne náhon čerpadel a popojede tak, aby se závěsné čepy ramene zasunuly do náběhu v mostě. Znovu zapojí náhon čerpadel a přestavením páky válce V3 vysouvá hák. Po vysunutí válce V3 páku uvolní, přestaví páku most mechanismus do polohy most a přestavením páky B2 částečně přizvedne most. Potom přitáhne most do náběhu ramene zasouvání válce V3. Při počátku zasouvání řidič sleduje, zda se válec V3 sklopil tak, aby se hák zachytil na čep rozevíracího příčníku. Most lze nakládat teprve tehdy, až konce mostu bezpečně dosednou do náběhu ramene. Náhon čerpadel je zapojen, hlavní vypínač zapnut. Páka most mechanismus je v horní poloze, tedy v poloze most. Páku na přepínači nastaví řidič do polohy nakládání rozevřeného mostu, to je do druhé polohy dozadu. Další činnost probíhá automaticky.
do sednutí mostu na středící kužely zadní opěry ukončí řidič cyklus nakládání. Přestaví páku na přepínači do neutrální polohy a zajistí most stlačením páky zajišťovacího válce na dolní části rozvaděče na dobu 4 až 6 sekund. Řidič vyřadí náhon čerpadel a vypne hlavní vypínač elektrohydraulické soustavy. V případě, že přesun mostního tanku bude delší než 5 km, zapojí osádka upevňovací táhla a mostní tank je připraven k dalšímu přesunu. Ručně se řídí pokládání mostu tehdy, nepracuje-li automatika pokládání. Přitom je nutné provést tyto úkony. Zapojit náhon čerpadel, páku most mechanismus přepnout do polohy most, páku B1 přestavit směrem od řidiče. Tím se začne most zvedat. Po dosednutí lžíce na terén, těsně před dosažením svislé polohy mostu, přestavit páky V3 a V2 současně směrem od řidiče. Most se začne rozevírat a současně se překlápí dopředu na překážku. Po vyčerpání celého zdvihu válce V1 uvolnit páku V1, která se samočinně vrátí do střední polohy. Po úplném rozevření mostu uvolnit páku V3. Po dosednutí odlehlého konce mostu na břeh překážky uvolnit páku V2, páku most mechanismus přestavit do polohy mechanismus, páku V3 přestavit směrem od řidiče. Tím se vysune a vyklopí válec V3. Potom páku V3 uvolnit, vyřadit náhon čerpadel a odcouvat od položeného mostu. Při nakládání pokládacího ústroje ručním ovládáním zařadí řidič náhon čerpadel, páka most mechanismus je v poloze mechanismus, páky V1, V2 a V3 přestaví řidič směrem k sobě. Tím začne nakládání pokládacího ústrojí. Řidič sleduje zasouvání jednotlivých válců a postupně uvolňuje příslušné páky na rozvaděči. Nakládání mostu ručním ovládáním řidič zapne čerpadla, nastaví páku most mechanismus do polohy mechanismus, páky V1 a V2 přestaví od sebe na dobu, dokud se pokládací ústroj nepoloží. Pokládací ústroj k mostu napojí stejně jako při automatickém nakládání. Páka most mechanismus je v poloze most. Řidič
přestaví páky B2 a B3 současně směrem k sobě, tím začne zvedání a svírání mostu. Po úplném zasunutí válců V2 uvolní páku V2 a přestaví páku V1 k sobě. Plném sevření mostu uvolní páku V3. Po dosednutí mostu na zadní opěru uvolní řidič páku V1, zajistí naložený most a vyřadí náhon čerpadel. V případě, že je most skřížen nebo má zabořené konce mostovek, je nutné jej vytáhnout na vhodné místo pomocí vyprošťovacích lan, která se zasunou do otvorů s drážkou v horní části mostovky. Stejným způsobem postupuje osádka při vytahování rozevřeného mostu z brodu. V případě, že je překážka širší než je rozpětí jednoho mostu, lze ji přemostit dvěma, případně třemi mosty. Není-li k dispozici druhý mostní tank, použije osádka záložního mostu z přepravníku mostu PM55. Mostní tank najede na první most a osádka zahájí pokládání. Vzájemná poloha mostů v místě styku je zajištěna čepy a záchytnými háky. U větší překážky se stejným způsobem může položit ještě třetí most. Při přejezdu kolových vozidel přes most se doporučuje do otvorů na vnitřních stranách mostovek vsunout obrubníky. Obrubníky jsou určeny výhradně pro kolová vozidla. Provoz po mostě je závislý na terénu, kde je most položen, a na druhu vozidel, která mají po mostě přejíždět. Na most se najíždí ve směru jeho podélné osy. Po mostě se jezdí opatrně, zpravidla se zařazeným prvním, maximálně druhým rychlostním stupněm. Na mostě není dovoleno zatáčet, brzdit nebo řadit, protože by mohlo vozidlo z mostu sklouznout. Při přejezdu pásových vozidel po mostě se nesmějí používat obrubníky.